První dáma českého humoru Jiřina Bohdalová slaví životní jubileum. Náš exkluzivní televizní dokument Bohdalka je naše se jí dostane na kobylku i pod kůži. Kdo ji v povijanu vystrčil před filmové kamery a jak to vypadalo, když Jiřina hovořila, přestože film byl ještě němý? Z čeho čerpá vitální herečka svou sílu? Prozradí to dcera Simona? Nebo sestra Jaruška, za kterou se s vámi vydáme až do Švédska? Nebo to ví některý z jejich hvězdných přátel a kolegů? Dívejte se, protože Bohdalka je naše. Lidé, vidíte Evropanku, která přijela lodí, jež dováží čaj a kávu? Jiřina Bohdalová s lehkostí odehraje hlavní postavu v bláznivé komedii, aby pak druhý den dojala všechny k slzám. Diváci snadno uvěří každou roli. Jen nad jedinou věcí se nevěřícně pozastaví. Nad datem jejího narození. Datem, kdy se nad kolebkou sklonil herecký pán Bůh a požehnal okaté holčičce slovy: toho Bohdá nebude, aby Bohdalka nudila. 3. květen 1931. V tento stěží uvěřitelný den jí poprvé zahořel v očích čertovský plamínek. Já ráda říkám, že jsem z chudého, leč vesele záplatovaného pytle. Mí rodiče byli oba nemanželský, takže já jsem nepoznala ani jednoho dědečka, ale vůbec mi to nevadilo. Poznala jsem jednu babičku a ta stála za to, protože to byla strašně hodná babička. Nikdy nezapomenu na její blankitně modrý oči, který bohužel zdědila moje sestra, která má úplně tak modrý oči, jako měla ona. Strážcem dobré nálady byla u Bohdalů maminka. Časté stěhování a starost o rodinu jí ze srdce nikdy nevyhnali velkou lásku. Ochotnické divadlo. Už jako malá mohla Jiřinka poznat omamnou vůni divadelních šminek. Její maminka byla ochotnická herečka. Tenkrát to ochotnictví hodně fičelo za první republiky. V Libni na Slovance se hrávaly takové kousky, kde tedy maminka hrála role z ochotníky a brala tam malou Jiřinku sebou. No, malá Jiřinka měla v sobě vždycky exhibici. Říkala, že jsem jim i kazila představení, že už jsem někde v sobě měla, já nevím, to říkala maminka, jako touhu po smíchu. Tam hráli nějakou tragédii a tam bylo 9 dětí, aby to bylo hodně smutný. A tatínek umíral a oni byli u toho úmrtního lože. A maminka byla ta nejstarší, dcera toho umírajícího a já jsem byla ta nejmladší, takový šprčíček. A prej v určitý okamžik, těsně před smrtí toho tatínka, jsem prej zatahala nějakýho kolegu tam a řekla jsem zcela nahlas: strejdo, dělejte se mnou něco, ať se lidi smějou, a bylo po tragédii. Takže maminka říkala, že mě pak tam nesměla brát. No. Maminka je vlastně ten člověk, který stál u toho, kde jsem třeba dneska, co jsem si vybrala, protože maminka milovala divadlo a když se to nesplnilo jí, no tak všude možně, kde viděla nějakou inzerci, že někde by hledali dítě, no tak hned se tam přihlásila a taky do baletu, ale maminka říkala, že jsem jí rozčilovala, pak se to platilo, maminka na to špórovala. A že tam jsem nehnula nohou u tyče, že jsme stáli ty děti a měli jsme dělat pata, špička, celá noha. A to já tam stála jak puk, ani jsem se nehnula. Maminka tou nohou, to já ne. Přišli jsme prej ven na ulici a já jsem prej říkala: podívej, jak jsme tam cvičili. Pata, špička, celá noha. Tam jsem to ukazovala nahoře zase. Jak puk. Prostě jsem byla své hlavička, no. Do baletní školy ve 4 letech. V zápětí poprvé před kameru. Výrazná okatá holčička si do hereckého diáře zapisuje svou první filmovou roli. Rok 1937, název filmu Pižla a Žižla na cestách. To mi byly 4 roky,
když jsem tedy poprvé filmovala, ježišmarja, to je 76 let, to je strašný, to byl němej film ještě. No tak to je zásluha mojí maminky samozřejmě. Ona vypadala jako Shirley Temple, kudrlinky, skutečně ty fotky jsou Shirley Temple jak vyšitá. Ten první film s komiky Žižlou a Pižlou byl němej. Jiřina říká, film byl němej, ale já už jsem mluvila. Já si na to ani nepamatuju. Já až když jsem to viděla, tak jsem si říkala, no je to možný, ale pátrala jsem v paměti, ne. Já si pamatuju, až Madla zpívá Evropě, to si pamatuju. No tak co, Jiřinko? Teď už se tě nebojím, ale když jsi přišla jako krásně oblečená slečna, tak jsem si myslela, že už si se mnou nebudeš hrát. Koupil jsem si na kalhoty, čtyřlokte manže, manže strů. Jiřinka se prosazovala, vidíte, třeba Madla zpívá Evropě a Jiřinka je vždycky v první řadě a tulí se tam k hlavním hercům. Každý má kalhoty. Jiřinka má první zkušenosti s hvězdama té doby, s Františkem Filipovským. Tak, děti, co pak je to? Dost, běžte. A bylo jí pár let, bylo jí 8 let a už se skamarádila, skámošila ve filmu. Samo sebou se jí to líbilo. Ve škole jí to šlo, byl temperamentní malý dítě, že jo, co? Takovou by se to možná nelíbilo. A maminka v ní viděla, tak to ta mi naplní ty moje herecký sny. Co se stalo, Jiřinko? Nic nepovíme, dali jsme četné slovo. Jak blízko má radost k slzám, poznává Jiřina Bohdalová už ve svých 12 letech. V těžkých protektorátních časech jí rodiče potěší sestřičkou Jaruškou. Zajistit jídlo pro čtyřčlennou rodinu je v roce 1943 téměř nadlidským činem. Otec rodiny schání potravinové lístky, kde se dá. Gestapo nespí, Františka Bohdala zatkne a obviní z nelegálního získávání lístků. Do konce války už rodinu neuvidí. Jiřina Bohdalová poprvé zažije, jaké to je být bez tatínka. Zkušenost, kterou si ještě jednou bolestně zopakuje. Narodila jsem se do války, kdy byla doma jenom maminka a starší sestra, která si mě víceméně vymodlila. Tatínek nebyl, ten byl někde, myslím, v Rajchu a přišel domů, když mě byly prej 2 roky. Původně jako dítě jsem ji měla jako rodiče. Já jsem se totiž narodila, když mamince a tátovi bylo 39 let, takže když já jsem začala jít do puberty, tak oni ve většině už usínali před televizí a já jsem přišla domů třeba v 10. A maminka říkala, kdy jsi přišla? Já jsem říkala, no v 7:30, pač jsem říkala, to oni usínají zrovna. No, takže Jiřina tý nešlo nic nakecat. Ta jenom poslouchala a pak říkala, Juruško, pojď do kuchyně. Tak jak to bylo? Takže ona byla takovej jako nejpřísnější rodič, ale zase naopak mě naučila číst knihy. V jednom kuse mi kupovala knihy, takže díky jí jsem čtenář. Já jsem vlastně jako dítě žila život přes ní. Díky jí jsem poznala takový lidi, jako byl pan Werich a plejáda dalších. Prostě to byl krásný život. Já jsem chodila do pomocní školy, takže vzdělání mám, ale nesmím to nikde říkat. Zeprve by se mi lidi smáli. Konec války znamená pro Jiřinu Bohdalovou počátek studií. K tatínkovu velikému překvapení se hlásí na obnovené církevní gymnázium. U Jeptišek také skládá maturitu a bez zaváhání si podává přihlášku na DAMU. Chce být herečkou. Pak jsem samozřejmě dělala zkoušku na AMU. To mě nevzali, protože to je trošičku pravda, že já jsem si myslela, že tam snad na mě čekají přímo. Koho pak vy pokládáte v současné době za největšího herce či herečku? No tak to je dost těžké, že? Ono je nás hodně. Druhý pokus si už Jiřina Bohdalová pojistila. Připravuje jí slavný Rudolf Dale mladší. Skončí v nejužším výběrovém kole. Tentokrát jí zradí špatný kádrový profil. Sen se vzdaluje. Po druhý to zase nevyšlo, tak jsem si říkala, nemá to být tak.
čím se budu živit? Sednout. Zase náhoda. Jsem se dozvěděla, že v Ostravě hledají učitelky a že na Národním výboru je možno složit zkoušky jakoby za učitelák. Měla jsem tam svoji lásku, takže se mi to zrovna šiklo, že to byla ta Ostrava, protože on byl Ostravák. Byl to nakonec otec mé dcery. Učitelka poprvé. Jmenuji se Aneška Lídlová. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Nejprve jsem měla druhou třídu a to se musím i pochlubit. Já jsem asi učila dobře, protože jsem byla vyhodnocena jako vzorová učitelka a šla jsem učit na první pokusnou devítiletku. Učitelka po třetí. Jmenuji se Lídleška Aneška. No a potom mě to zase chytlo a řekla jsem si, já to ještě jednou zkusím. Učitelka po čtvrté. Jmenuji se Aneška Lídlová již 14 let. Kdybych neudělala po třetí tu zkoušku, tak si myslím, že jsem byla docela dobrá učitelka. Třetí pokus drží pevně v rukou další naděje. Vlasta Chramostová. A sen se splní. No a tak jednoho dne přišla ke mně. Byla velmi taková temperamentní a měla humor hned. A já mám ráda, když má někdo humor a odhodlání. A to ona v sobě měla takovou tu energii. A že prostě chce být herečkou. Takhle jsem jí tedy připravovala, opravdu jí vzali, protože já jsem říkala, já nevím, co z té holky bude, jsem říkala tenkrát Dejlovi, ale když někdo chce dělat umění, tak musí něčím vodit, anebo nějak být počmáraný, ale musí to být, ta holka určitě v sobě něco má. Naschledanou, radši vás brzo uvidím v nějakým hodně zamilovaným filmu. Když něco se třikrát pokoušíte udělat a pak to najednou klapne. No to je radost, která se nedá ani popsat. Damu je pro Jiřinku místem splněných přání. Studuje obor, po kterém toužila a navíc potkala muže svých snů. S Břečislavem Stašem plánují svatbu a především očekávají narození dítěte. Ve chvílích absolutního štěstí do života Jiřiny Bohdalové už podruhé zasahuje nelítostný osud a vše mění v tragédii. Františka Bohdala opět odvádějí strážci pochybných zákonů. Už ne gestapáci, ale estébáci. Prý za politické přečiny a velezradu. Já musím mít ve všem asi prvenství, nebo co? I v tom letom já jsem byla jediná studentka, která byla zatčená na vysoké škole. To byla taková šokující situace, kdy přišli a zatkli tatínka a naše maminka ta z toho byla úplně vyřízená. A první, co jí napadlo, co budeme dělat, jdeme za Jiřinkou. Tak jsme se sebrali a šli jsme na Damu, protože ona byla ve škole. A tam jsme přišli a tam jako tak různě se vykrucovali ty její spolužáci, který jsme potkali na schodech, až přišel jeden a řekl, že byla zatčená. No to bylo pro maminku, jak když jí spadne barák na hlavu. Oni nás zatkli v jednu hodinu stejně, což bylo v 8 hodin ráno. No tak mě zavezli do Litoměřic a tam jsem poprvé poznala celu, mundur, sponky z vlasů, všechno mi vzali a vyšetřovali mě 48 hodin. Pro mě to bylo, i když tragický samozřejmě, takže mě to velice zocelilo. Musela jsem být zodpovědnější, byla to strašně těžká doba, strašně těžká. Protože sestře bylo 11, já jsem byla 3 měsíce v jiném stavu a měla jsem 14 dní před svatbou. Tak si to představte, tuhle tu situaci. Co já? Zase na mě zapomněli. Ježišmarja, když si vzpomenu, že ona chudák,
takovýhle břicho už měla se Simonou a ve dne chodila na Damu a večer pracovala v šatně v Národním domě na Vinohradech. Tam brala kabáty za korunu od lidí a to, aby přivydělala na tu rodinu. My jsme se o tom mockrát bavili. Ona mě říká, to bys udělala taky. Já si tím nejsem tak jistá. Protože ona vlastně svoje takový ty leta mládí, kdy bylo 24 a to měla 6 let na krku celou rodinu. Což si myslím, že je úžasný. Si pamatuju, že jsem teda opravdu zapisovala i dvacetník, protože jsme měli všechno v bytě zapečetěný, na nic jsme nesměli sáhnout, žádný peníze jsme neměli na knížce, aby jsme mohli z toho čerpat. Takže to nebyla lehká doba, ale jak říkám, dostali jsme se z toho. Jestli jsem tady dobře, vlastně vůbec. No konečně, čo večer. Ježiš, tak mě... Co, tady nikdo není. Ahoj, čau. Ona má ohromnou spontaneitu, kouzlo určitý osobnosti a komunikuje s divákem na vás, do toho vtáhne. Milí diváci. Je nenapodobitelná v tom svým překrásným humoru, který právě já jsem obdivoval. A hleďme se, koukejme se, ale vás tu dneska je. Tady tolik lidí nebylo ani našemu doktorovi na pohřbu. A to si ten chudák podle mě nezasloužil. Vždyť on šel na pohřeb skoro všem svým pacientům. No, dobrý den. No tak prosím, a co vy všichni s kytkama? Tak pojď se posadit. Jo, děkuju. Ty prej všechno víš. Jak se jmenovala tenhle holka? No, tak, no to je Turečková. No vidíš. Ale ta vypadla v prvním nebo druhém ročníku. To vypadla u vás v ročníku, že ty jsi k nám pak propadla. To, že jako k nám, jak se říká, propadla, to byly dva důvody. První důvod byl ten, že přišla do jiného stavu a narodila se jí tedy Simona Stašová. A druhý důvod, myslím si, že závažnější byl ten, že její pedagogové v tom vyšším ročníku nebyli dost stateční, neboť její tatínek byl politicky zavřený. Prostě řekli, no tak ať radši jde do jiného ročníku, aby my jsme měli o starost míň, že tady máme jako dceru politického vězně a tak. Ale vězno! Ale ne, ahoj. Ahoj. Já si myslím, že někteří spolužáci o jejich problémech věděli, ale já, jak jsem nechodila na ty různý hadovy a tak, tak já jsem to vůbec nevěděla. Jenom vím, že třeba měla nouzy, to vím. No konečně režisér, konečně to někdo zrežíruje. Tak, ahoj. Už jsme tady. Ahoj. Já dostal za úkol právě s Bohdálkou se pokusit jako o realizaci určité situace, dramatické situace. Cílem bylo, aby ta představitelka v určité chvíli velice pravdivě začala plakat. Takhle kolegové mi vždycky jako radili, hele, musíš pošeptat těsně předtím, než to bude realizovat, před komisí, třeba já nevím, umřá ti babička a tak dále. A já jsem jí pošeptal, tvýmu otci je špatně, je těžce nemocen. A ona začala plakat tenkrát proto, že v dané chvíli její otec byl za nějakou protistátní činnost v kriminále. Což my jsme, aspoň většina z nás, toho ročníka, vůbec nevěděla. Ale, ty tady. No dobře, ale tak stihnul jsem to jako vždycky. No ale jako vždycky jdeš pozdě. No tak ježiš, no. Nazdar, člověče, jsi se mohl zeptat, když jsme spolu tuhle hráli. Když já spolu budeme vařit a mě se ty dva termíny spletly, no, tak co mám dělat? Zpětně musím vzpomenout,
Na to, že jsme měli profesora Bohouška Záhorského, kterého jsme všichni neobyčejně obdivovali, měli jsme ho strašně rádi. A on nám vykládal, jaký je rozdíl mezi kategorií komiků. Že jsou šašci, to jsou ti, kteří se pitvoří a za každou cenu se snaží rozesmát publikum. A pak, že kategorie šašourů, kteří jsou zároveň filozofy a kteří dokáží jak rozesmát, tak rozplakat. A že šašků je hodně, ale šašourů, že je málo. A podle mého soudu Jiřina patří mezi vzácné šašoury. O Jiřině Bohdalové jako herečce asi nejvíc říká ta její přezdívka, Bohdalka. A jak je vlastně stará? Kdo? Bohdalka! Tak asi 43. Lidi berou za vlastní, za někoho, kdo se nad ně nepovyšuje, kdo se před nimi neponižuje, kdo je pro ně parťák, komu rozumí. To myslím, že vlastně vypovídá o tom herectví a kariéře Jiřiny Bohdalé úplně nejvíc. Ta bílá dálka, to je láska má, já jedu k ní a ona vstříc mi běží. Náš cít má miliony. To jsem to ale vyvedla. Dovolte, prosím, neublížila jste si. První film jako zapamatování byla Florence 1330. Padlo vám něco do oka, pane? Dovolte, je to můj obor. No takové smítko se může zaseknout. Děkuji, ale to oko je skleněné. Tam jsem se seznámila se všema. A samozřejmě i s Jirkou Sovákem, no. S tím jsme potom hráli jako s Menšíkem dost často a s Kopeckým. To byli mý tři partneři, to byli ESA. Bolí. Já vím, že bolí, ale... Ale tetanus by byl horší. Ten, kdo ji jako hvězdu udělal, kdo ji jako filmovou herečku objevil a kdo v tom obrovském komediálním talentu objevil i velmi, velmi zajímavé takové ty tragické Valéry tóny, tak to je režisér Martin Frič, jeden z nejvýznamnějších českých režisérů všech dob. On mě řekl, že mě nikdo nechtěl, že to nejde, že jsem zavedená komička a že tohle je spíš tragická role. Co je mu? Tři z nich teď po ránu dostanou Volovo. Čekal vede popravčí četu. On mě říkal, my nesmíme být prostřední. My musíme být vynikající. Protože já jsem tě chtěl, nikdo tě jinej nechtěl, tak ty jim to musíš dokázat. Jsem fire! Mám! Mějte rozum, paní Kučerová, mějte rozum, všecko přebolí, mužský muse. Ženská nezachová, odpuste mu, paní Kučerová, ať to bylo cokoliv. Dáme na kolejích setkání pro paní Jiřinu Bohdalovou s velmi význačným režisérem Ladislavem Richmanem, který tak úžasně zazářil se Starci na chmelu. Všecko vybrat! To je 50. Bedřich jí zdvíhá jednou rukou. Tím tahounem filmu je ona. Když se na ten film podíváte dneska, tak tou hlavní kvalitou a devizou toho filmu je právě paní Jiřina Bohdalová. Ženská musí být potvora. A v tom je ten špán. Co pak je Jaroušek boženčínej? Tigr!
kavárny všech, celý štáb očekával, jako, že to bude souboj komiček. Ta souhra nenesla sebe menší stopu jaksi toho žárlení na sebe nebo snahy jedna druhou překonat. Sedni si. Já sedím. Ona sedí. Ty sedíš. My taky sedíme. Jsi si opravdu myslela, že bych s tebou něco mohla mít? To bych si připadla jak jednička na 10 dolarovce. Jak to? Ta se sebou taky pořád tahá nulu. Mnoho lidí mě často upozorňuje na 4 vraždy stačí drahoušku. Na tu scénu, kterou jsme právě spolu hráli v té koupelně, kde jsme obě měli co hrát. Sůro, tak ty mu nedáš pokoj, jo? Já si vzpomínám jenom, že to bylo bez problémů. Bez problémů neměli jsme sebe menší potíž se ve vteřině nebo ve zlomku vteřiny domluvit, že takhle budeme spolu v harmonii hrát. Jo, holka, Beethoven to není Strauss. Ten má nějakou váhu. Naprosto zásadní film pro Jiřinu Bohdalovou a pro celou českou kinematografii je Ucho. Ludvo, hele, něco jsem našla. Co to je, nevíš? To je Ucho. Ne. Přece by to nedali, aby se na to přišlo. Výkon Jiřiny Bohdalové ve filmu Ucho je jeden z nejlepších ženských hereckých výkonů v té celé dnes už 113-leté historii českého filmu. Opravdu klobouk dolů. Ludvíku. Neřvi, prosím tě. Co s náma bude? Co bude s Ludvíkem se mnou? Štěstí i neštěstí, páči. Já jsem potom po tomhle Uchu 11 let nebyla obsazená na Barandově, ale já nemám ráda stěžování. Ani v kuchyni nebudeš poslouchat, slyšíš mě? V kuchyni, na záchodě a v koupelně přece můžou i funkcionáři mluvit. Já mám několik historik z toho okamžiku z ledna 1970, kdy se v té projekci na Barandově sešlo pár lidí a viděli to, co viděli, a okamžitě se rozprchli, protože věděli, že už jenom to, že ten film viděli, je obrovský průšvih. Vaucta. Co mě nejvíc mrzí na to, že to neviděli moji rodiče, že to šlo hned do trezoru. Protože si dovedu představit, jak táta, který byl zavřený, jak by ten film prožil. Jak by byl pyšnej, maminka by byla pyšná. Co po nás chceš? Co chceš? Ucho! Aby jsme se zabili. Máme se zabít! Všichni tehdy měli velké problémy. Karel Kachyňa, pan Brzo Bohatý, paní Bohdalová. Když se podíváte na filmografii Jiřiny Bohdalové, tak tam následuje mnohaletá pauza. Moje žena sem za chvilku přijde, já s ní promluvím, uvidíš. Ne, ano. Odejdu. Ne, Marie, zůstaň. Sama říká, že nejdůležitější charakterovou vlastností je pro ní věrnost. Nesklamat diváky, podpořit kolegy, neopustit přátele a milovat životní partnery. Snad právě proto se v životě Jiřiny Bohdalové objevilo tak málo osudových mužů. První velkou láskou byl Břetislav Staš, tehdy student ČVUT. Já si myslím, že to bylo moje první zamilování. Mně se tak strašně líbil, když jsem byla dítě, to mluvím samozřejmě jako opravdu dítě. Mně bylo těch 7-8 nebo něco takového. A já už poprvé, jak přišel, já jsem ho viděla, tak jsem si říkala, ježiš, já bych taky chtěla jednou mít takovýhleho muže. Potkala se s ním v Praze, to byl takový fešák, ale já jsem říkala, vy vás k sobě vytáhli v Matesu, jak se říká, protože vy jste tak jiný. On vědec a člověk takový do sebe vnitřní a Jiřina absolutní, jo, extrovert. Kůdrnata začne sama po šimrátě kůdrnama, kůdrnama a pak teprv vlastně poznáš, co to máš pod rukama.
6. červen 1970. Druhý sňatek. Půlce Prahy se zhmotní hollywoodský sen za železnou oponou. Dvě nejzářivější hvězdy stříbrného plátna si řeknou své ano. Jiřina Bohdalová a Radek Brzobohatý. Jejich životní partnerství je přínosem i pro režiséry. Na plátno přenáší lidskou chemii, kterou by jinak nebylo možné zahrát. Já jsem tě zradila. Ale já tě mám rád. I ty to víš. Já jsem se nikdy neptala režiséru, proč nás obsadil. Byla jsem v té době, když jsme byli spolu, tak já jsem byla ráda, protože on byl dobrý hráč. A ještě navrch pěkný chlap to byl, takže proč ne? Když jsem se měla zamilovat do koho jiného, že jo? V té době. Víš, ale co bylo, to bylo. Co nebylo, to bude. Protože to nebude život. To bude jedinej, nepřetržitej ráj. Nevadí ti, že už nehrajou? Jo, tak. K prvnímu divadelnímu angažmá pomůže Jiřině Bohdalové štěstí. Dobrý den. Na spolužačku Janu se přichází podívat hrdý otec. Dobrý den, jsem ráda, že vás vidím. Moc. Hraje se Josefína od Vladislava Vančury. V hlavní roli Jiřina Bohdalová. V roli vedlejší Jana Verichová. V publiku Jan Verich. Druhý den zazvoní telefon a o budoucnosti Jiřiny Bohdalové je rozhodnuto. Bohdalová. Verich jí chce do svého divadla. Bohdalová Jiřina. Do divadla ABC. Já jsem byla velice vděčná panu Verichovi, že se teda ozvala tato nabídka, protože jsem si uvědomovala, že bych nemohla jít vůbec k divadlu, protože z oblasti bych tu rodinu neuživila, to bylo asi 860 korun hrubýho. Z toho čtyřčlenou rodinu i tenkrát nebylo možné uživit. Proto si myslím, že už to měl naplánovaný, když šel na tu premiéru. Nebylo to určitě tím, že by teda tak byl okouzlený mým výkonem, protože to byl pořád studentský výkon. Já jsem panu Verichovi napsala, aby mi odpověděl na tuhle otázku. Jak to, že odhalil talent tak záhy Jiřiny Bohdalový. A on mi tenkrát napsal, to jsem vůbec neodhalil, že mám před sebou něco takového. Ale to moje dcera Jana mě uplakala a vysvětlila mi, že ta holka má malér a že já bych jí mohl pomoct. Až po letech jsem pochopil, jaký talent mám před sebou. Ale víte, co je zajímavé, že je málo ženských komiků. Ale když tak, je jich pár na světě. No jeden dobrý ženský komik je Bohdalová, že? První sezóna v divadle ABC. Zprvu vypadá jako poslední. Jiřina Bohdalová prostojí většinu představení schovaná v kulisách. První větší rolí je pouhý záskok za Stelu Zázvorkovou v roli římské senátorky ve hře Cezar. Zřejmě pod vlivem starověké emancipované političky vyrazí Jiřina do boje. A podle hesla, když něco chci, tak si o to musím říct, zaklepe na dveře Verichovy pracovny. Poprosí ho, zda by mohla hrát postavu Sisky v Těžké Barboře. Verich ji vyhoví a troufalost mladé herečky odmění diváci triumfálními ovacemi. Jak těživa jsem nebyla šťastná. Nevím proč. Chudák Miguel. Můj vkus na divadlo ovlivnila mámina idiotka. Já vám nerozumím, já mám na to, co se mi do hlavy snažíte nacpat, strašně malý mozek. Nebyl s vámi ten večer ještě někdo jiný, kromě Miguela Ostose? Ať mě odvedou zpátky. Odpověste. Počkejte teď, pohlubíte. Pane, vy jste se zbláznil. Já jsem byl s Josefou od 8 do 10 spokojen. Já jsem z těch 600 repríz, já to nechci přehánět, ale viděla, 50krát jsem to viděla určitě. Zeptejte se mě. Zeptejte se jí, protože vyšetřování vede stejně ona. Protože svůj šedivý komplet dala do čistírny a chcete vidět proč? Tak já vám to povím, když se neptáte. Byly to dlouhý večerní šaty a byly zamazaný od oleje. Od oleje? Co? Od oleje. Já bych chtěla hrát takový divadlo, jaký hrávala a hrává moje máma.
Legendární role idiotky je pro Jiřinu Bohdalovou výtahem na herecký Olymp. Divadlo na Vinohradech. Už v první sezóně okouzlí publikum nevychovanou a posléze napravenou Lízou Dulitlovou v Pygmalionu. Za 37 sezon 31 rolí. A mezi nimi životní v Domě na nebesích. Mně strašlivě se líbil Dům na nebesích. Možná právě proto, že vlastně je to voní. Slíkněte se, ať vidím ten zázrak vysokého napětí. Slíknout, jo? Tady, jo? No. Docela? Ne, docela ne. Tu brašnu si můžete nechat, abyste věděl, co zvuká. Jirka Hubač je vlastně takový náš rodinný kamarád. Veliký, veliký kamarád. A tím pádem samozřejmě, když napsal Dům na nebesích, tak nepsal Kláru, ale psal Jiřinku. Co tady chceš? Kláro, ty jsi nám nějak zestárla a znervozněla. Nejseš v přechodu? Za to ty mládneš, čím dál tím víc. No, a že ne, že ne. Jestli nepřibrzdíš, tak tě dáme na podzim do taneční. On věděl, co je máma zač, že umí cedit krev za svýho tátu, za kamarády, že by ráda nejradši žila za všechny, aby všichni žili tak strašně dobře, jak ona chce. A právě proto to taky tak dobře dopadlo, protože to nikdo jiný nemůže zahrát než máma. To lidem pomůže, že mám pravdu. Já jí mám furt. Celý život. Mně se z těch mých pravd už dělá špatně. V kriminále neseděla ani dědeče, tak je to byl sičák. Život je pestrý a přináší změny. A po divadle na Vinohradech se novým hereckým domovem stávají pro Jiřinu Bohdalovou pražské Nusle a zdejší divadlo na Jezerce principála Jana Hrušínského. Vigo. Vigo. On ještě žije? Já jsem naprosto šťastná. Tam mám dvě hry, který mám ráda, který teda bohužel Vinohrad po 50 reprízách stahli a naštěstí Honza Hrušínský mě požádal, jestli bych to tam nehrála dál, já to hraju do dneška, už máme skoro 200 repríz, takže to jsem šťastná. Dobrá vostuda, teda Rudo, ty buď rád, že si na to pohbude. Já už taky ve svém věku chci, aby mě někdo ukazoval, že si mě váží. Aby to dával nenásilným způsobem najevo. Já nechci adoraci, ale já chci slušný chování. No a tak tady to mám ve stonásobní míře, jako u Honzy Hrušínského. Já jsem v divadle na Jezerce šťastná. Televize Jiřinu Bohdalovou milovala a miluje. Velký podíl na tom mají zábavné pořady, které moderovala společně s Vladimírem Dvořákem, kde na prvním místě musíme zmínit legendární pořad Televariete. K tomu součtu divácky úspěšných pořadů patří ale také mnohé další, včetně 9 televizních Silvestrů. Není divu, že se z Jiřiny Bohdalové a Vladimíra Dvořáka stali nerozluční přátelé, u kterých platilo, že jejich talenty se nesčítají, ale násobí. Už vím, vy jste děsně podobnej tomu, no, tomu Dvořákovi, no jo. Jak jste čas s tou Bohdalovou v televizi? Ne, to já. Vladimír Dvořák, tak jak jsem říkala, že jsem měla to herecký štěstí, tak to bylo moje největší štěstí. Tak čeho želáte? Jak to, co tu dělá? Ne, co tu děláte, co si dáte, jestli si dáte něco, tak co? Želáte, co si, že jo? Vládku. Je to možný? 1500 lir? Tak on má doma výbornou traky za 11,50 a tady utrácí svetry. Vy z vás aspoň to víno nevyvanulo, abyste mohl přijet domů a dýchnout na rodinu a říct, tady máte suvenýr z Návnole. On byl mistr humor, byl mistr zkratky. On si to uměl napsat. Když mi bylo 15 let, tak jsem měl první výrazný úspěch. To jsem předpověděl hostinskému Doudovi,
že ho zavřou. Jeje. No, a on mě za to rozbil hubu, takže ho zavřeli. Jen tak z hlouposti povídám, že když se oholím, jo, že jo. se cítím o 20 let mladší. Jo. A ona povídá, že bych se měl holit večer. Vladimír Dvořák vyprávěl, kdysi dávno jsem měl dívku, velmi jsem jí miloval. Tak jsem si půjčil kvartír a hodlal jsem tam s ní popít víno a sníst dva chlebíčky. No a když jsem tam přišel, tak jsem zjistil, že tam sedí ještě jedno stvoření s ní, který nám hned vypije celou tu lahev a sní nám všechny ty chlebíčky. Tato dívka se jmenovala Jiřina Bohdalová. Už je tam. Ano. A mě by to zabralo. Já nevím, Jarmilko, proč mě tak pořád bolí hlava? No, jestli to nebude tím chlazenou minerálkou. Pak říkal, a pak jsem si našel svoji ženu, Haničku. Hodlal jsem se ženit. A než došlo k svatbě, tak moje žena Hanička přivlekla za ruku svoji kamarádku. Byla to Jiřina Bohdalová. Pochopil jsem, že týhle žecky se prostě nezbavím. Že jsem tak dlouho neviděl pana manžela. Jo, on je v zahraničí, pan manžel, aha. A to je asi služebně, že? Jo, na sympóziu ve Varšavě. Mezi nima byla, jak se říká módně dneska, chemie nádherná. Ale víte proč? Protože byli dokonale připraveni. To pořád, to je vejška. A přitom to byly nízký Tatry. Tvoje nehospodárnost. Ano, já to řeknu, tvoje komplexy. A víš, jak tomu tvoje matka říká špatná výchova. Ale, maminku, nech stranu laskavě. Kdo vzal všechno zpátky od advokáta? Jo, pane Bucela, to jsem to ještě říkal, magničko. Nerozvádějte. Pro mě humor, který já mám ráda, humor laskavý, to mě naučil Dvořák, aby to chytrýho neurazilo a blbej tomu rozuměl. Každá nota má své místo, dávejte pozor. G, E, D a teď sahnu vedle a jsem... Nahá. Správně. A jsem nahá. Totiž vy jste nahé. Jiřina Bohdalová si vychovává nové a nové generace obdivovatelů tím nejkrásnějším způsobem. Od útlého mládí jim vypráví pohádky. Každý Čech kdysi fandil Křemílkovi a Vochomůrkovi, bál se o Rákosnička a usínal u pohádek ovčí babičky. Dětství bez hlasu Jiřiny Bohdalové prožil málo kdo. Už byl večer a bylo pozdě, a Křemílek a Vochomůrka leželi v posteli a pěkně si hřáli nohy. Pro děti udělala strašně moc, to už tady po ní zůstane na pořád. Myslím, že ji asi nikdo nepřeskočí. Máma vlastně odchovala spoustu dneska už dospělých lidí. Beránek se pásl kolem lesa. K večeru vyšel z lesa myslivec a povídá: dobrý večer, hloupý beránku. Dobrý večer. Její hlas je neuvěřitelný. Ona říká, že si ho na těch Křemílkách a Vochomůrkách oddělala. Ha, to jsou ale líná povidla. Ha? To bude chtít pryskyřiční skolky, víš? Ona si dokázala najít tu polohu, hlasově opravdu velmi náročnou, že ten hlas asi devastuje, ale funguje to. To je ta vzácnost, když někdo přijde s nějakou šíleností a ona funguje. Roztomilý bylo, když začaly růst moje děti. Že jsme vždycky říkali, to je babička, slyšíš? To mluví babička. Teď oni si to nějak nedovedli dát dohromady, jak je to možný, že ta babička vypadá jako jednou jako Křemílek a jednou jako Vochomůrka, a přitom je to babička. Aspoň kdyby venku pršelo, to by se tak krásně lenošilo. Kdyby pršelo. Je to vlastně možná i něco strašně vzácného. Ono se na tu dětskou tvorbu kouká trochu s despektem jako vedlejší produkt, ale někdy to má pro ty naše životy jako větší vklad a větší důležitost než ty velký dramatický role na divadlech a ve filmech, paradoxně. Dobrý noc a
ať vás vlci straší celou noc. Česká republika je Jiřině Bohdalové malá. Smích vyváží i za hranice. Nikdy neodmítne pozvání za oceán. Každý rok se vypraví rozesmát krajany usazené v Americe. Jsme v New Yorku, Jiřinko, jsme v zahraničí. A já se tak marák rozvírám vlastně. Ty děl, že jsem tak stará, že si nepamatuju, kde jsem. To ona není člověk, to není člověk, to je anděl. Víte, 99% celých 9 lidí vás aspoň jednou nasere. A Jiřinka nikdy. Tak zpětná reakce od krajanů, která byla obrovsky pozitivní a vlastně spíš se nás ptali, proč nejezdíme častěji, jo? Proč tam prostě nemůžou takovýhle zážitek mít víckrát než třeba jednou za rok. Jo? Je to své ráz, ta Jiřinka, no. Je to prostě naprostý originál, jakých je, bylo a bude málo. A máme ji rádi, no. Představte si, že mě poslali k psychiatrovi. Psychiatrovi? Psychiatrovi. Ten začal nade mnou čorovat. Soustejte se, uklidněte se. Přitom mu takhle frčelo oko. Ale no všem, jako když jdete k zubaři, jaký dej mu dva řezáky, jaká pak to může být důvěra asi. V chalupářích s Jiřím Svákem cvičili dýchání z úst do úst. Mně to takhle vůbec nepřipadá jako první pomoc. No tak dobře, no nesmí se na to dívat z tohohle úhlu, ty jsi jako malá holka. Já když se na to vzpomenu, tak jsem vždycky šel k zemi, jak tyhle ty dva to teda vystřihli. Co zas? Šmaja, dobře, ne, ty hlicuješ. Ty máš horečku. Hlicuju, ale horečku nemám. Ale máš horečku. Co cítím? Jiřina měla přesně ten cit, prostě jak to udělat a jak to prodat, aby ty lidi to pobavilo a potěšilo. Jste strašně sympatický. Promiňte. Už tohle nedělej. Kdo chybí? Prosím, Blecha. Blecha, čili Blešák. Blbe jako věša. Frajmane, vstaň! A ti, co se smáli, taky. S Jiřinou jsem se dal vlastně dohromady, jako co se týká umělecké činnosti, až na seriálu Létající čestvír, kde zhrála učitelku. Já jenom, jestli byste nám něco neřekla o týhle zvláštní kytce. Takové euforie z toho čichání k těm záhadným kytkám, které se ve filmu objevily. Ona se rozjazila a vypadala téměř jako, že je lehce přiopila a na školní chodbě v obpředstávce pustila hudbu a s dětmi si tam zatančila. Co to má znamenat? No co může být krásnější, než rozdávat radost? Ta ženská jde z extrému do extrému. Rumělku ve tvářích, ležím v polštářích, to mě právě baví. Já si snad úplně nejradši vzpomínám na naši pohádkovou spolupráci. Pohádce, co takhle Svatba princi. To je žádný skandál, ten si nemůžeme dovolit. Její postava královny vlastně měla málo textu, a když se na to člověk dívá, tak vidíte, co všecko ta baba dokázala vedle Petra Nárožného, který víceméně stále mluvil, co dokázala odehrát. A svou královskou rukou ji chňapneme a předáme katovi. Jestli nám jde s Jiřinou něco hodně dobře, tak to je hádání. To nemusíme zkoušet, to nemusíme trénovat. Režisér řekne, tady byste se měli pohádat. A Jiřina vždycky řekne, tak pusťte kameru a můžeme to přijet. Že? Já tam do něj takhle tupnu. Já jsem to říkala hned, že princeznou odbrat dále. Aby dále. Někdo klepe. No to přece nebudu říkat dále. Já nic neslyším a říkal jsem výslovně, ať už nikdo neklepe. S Jiřinou jsem prvně se sešel pracovně v roce 1991. Bylo to na komedii mého jmenovce Petra Zelenky, jmenovalo se to Svědkyně. A podle pravdy. Myslím si, že ta komedie byla natolik úspěšná, že už mě Jiřina nikdy neopustila, držela mě a drží do posud. Já to vidím takhle.
tadyhle bude soud. Jo, teda oni budou vejš, že jo. A pojď, vstaň, vstaň. Co za? Naše seznámení se Zdeňkem bylo takový, že on je vychovaný. Že on mě zavolal a řekl, jestli bych dovolila, že by mi poslal 2 až 3 věci, které natočil, protože by mě chtěl obsadit, ale že chápe, že já jeho neznám, ale on mě jo. No, to dneska vám zavolá režisér a řekne, já jsem se vás obsadil, víte, tak co tomu říkáte, no, to je konec. Ticho, napětí a já řeknu. Už si můžu sednout. Když Marianne, ty mě nevnímáš. Ale vnímám, prosím tě, vnímám. A já řeknu, 20 deka másla, to je receptka. Počkej, já to mám tady. Přítelkyně z domu smutku. To byl moc hezký seriál, při kterém jsem moc nemusela přemýšlet nad tou rolí, protože jsem, jak by se dalo říct, vzala takový pauzák a objela jenom ty hlavní pocity z toho, jak jsem byla těch 48 hodin v těch Litoměřicích. Ta její žravá vězenkyně, to je věc prostě, na kterou se zapomíná a zase je to něco, co je potřeba jako si uvědomit v souvislostech. Herečka, skvělá, excelentní, která ráda dobře vypadá, se nebojí, nestydí jít do těch hnědých tepláků, hrát někoho takového, kdo je žravej, kdo je pocintaný, kdo je ušmudlaný. To zase není už až taková samozřejmost. Kdo zná herečky, tak ví, že leckterá herečka by si tohle jako hodně, hodně rozmýšlela. Nebudu jmenovat, některé herečky jsou rády za dámu. Tak, a teď by bodlo kafíčko. Se nad královstvím závist je smutek. To tak, aby si všichni mysleli, že moudrá slova jsou z tvé hlavy, budeš vždy říkat pravý opak toho, co budu říkat já. Co se týče Nespletené tety, tak to byl film, za který Jiřina Bohdalová dostala svého prvního českého lva. Mám. Ano. Samozřejmě. Ne! V noci rady neužílim. Jak už je u ní zvykem, včas zatelefonovala. Zrovna jsem se rozhodoval, o čem to bude. A když zavěsila, tak já jsem si říkal, no, to by bylo zajímavé teda něco na tu Bohdalku. No a takhle vlastně postupně jsem začal rozvíjet své úvahy a dostali jsme se teda až k Nespletené tetě. Budu-li chtít, všichni v sobě závist budete mít. Anděl paní. Já jsem Faninka. Fanny byla velmi těžká především pro paní Jiráskovou, protože se natáčela v období, kdy se starala o svoji maminku a vlastně hrála postavu, se kterou vnitřně nesouznila, která vlastně má problém se postarat o tu svoji mentálně zaostalou sestru. Procházela takovou i životní krizi po smrti svého životního partnera, režiséra Zdeňka Podskalského. A myslím si, že bylo velmi hezké gesto od paní Bohdalové, kdy tehdy za ní přišla, jestli by nechtěla být kmotrou jejího druhého vnuka. Když přišla o svoji rodinu, takže vlastně paní Bohdalová nabídla paní Ráskové, aby se stala součástí její rodiny. To je taky gesto velkého člověka a ne úplně samozřejmé v téhle branži. Neblázni! Neblázni! Nejde to! Nejde to! Jsi fix! Tak na takovejhle štědrej večer já se můžu akorát vysrát! S tak vulgárním člověkem já štědrý den taky trávit nehodlám. Měl jsem představu, že obsadím Jiřinu Jiráskovou a Jiřinu Bohdalovou spolu. Opět. Všichni mě o to odrazovali, říkali, ale ty tě ušlapou, ty dvě. No běž třeba pod most! A víš, že jo, tam mi bude líp. Musím říct, že teda ta spolupráce s nima, s oběma, byla senzační. Nekřičeli ani jednou, ani Bohdalka. Jednou teda zvedla hlas na rekvizitáře a to bylo proto, že tam byla scéna, kde mají tyhle dvě dámy spolu péct vánoční cukroví. Chudáci kluci, rekvizitáři, no tak
co takto někde nakoupili, že jo, nějaký pekárně, rozdíl mezi kupovaným cukrovým a cukrovým děleným doma, že jo. A Bohorálka to viděla, říká, tohle to, to bych nikdy neupekla, to hoďte někam do prdele. Jste měli říct, abych upekla svoje. Já jsem jednou upekla těhle koleček 8520. Cože? Pro Jedličkov ústav. Babička! Babička! Ticho, záprdku. Copak neslyšíš to krásný ticho? Slyším. Pro mě dojmy z prvního setkání s paní Bodalovou byly takový jakoby dost očekávatelný, protože samozřejmě jsou různý legendy, které tak nějak předchází a já jsem zjistil, že vůbec jakoby nejsou lživý a se umí zjednat na place pořádek a to mě vyhovuje. Takhle je jakoby někdy velmi hlasitá, ale vždycky to je ku prospěchu věci, protože ty lidi kolem ní vždycky se začnou chovat trošku jako ve Formuli 1, že ty lidi si musí uvědomit, že mají na všechno málo času a všechno musí být rychle, všechno musí být správně a ono to docela funguje. Děta, který přidal svoji pekelnou lahvičku, čeká ten nejstrašnější z pekelných trestů. Sametová revoluce vystřelila Jiřinu Bohdalovou před objektivy filmových kamer. Z televizní legendy se stala opět filmová superstar. V roce 1993 si na pódium Lucerny došla jako nesmrtelná teta pro svého prvního českého lva a o dva roky později za dojemnou Fanny pro druhého. Jiřina Bohdalová. Paní Jiřina Bohdalová. Jiřina Bohdalová. Jiřina Bohdalová. Jiřina Bohdalová. Pasíko. Jsem to věděla. Jiřina Bohdalová, prosím. Beze slov. Bohdalka. Cena za celoživotní dílo je taková uzávěrka, taková symbolická tečka. Tady máš cenu a už dej pokoj. Já vám ale slibuju, že pokoj ještě nedám. A to by v tom byl čert, abyste si mě ještě jednou nevybrali. Spousta lidí se Jiřiny Bohdalové bojí. Zbytečně. Ona má vysoké nároky na sebe především, ale i na ty ostatní. Navíc Jiřina Bohdalová cítí velký závazek ke svému jménu. Ona si nechce dovolit špatný film, nechce si dovolit špatný projekt. A tím, že vlastně má milion otázek, milion požadavků, milion dotazů, tak to není o to, že by si hrála na hvězdu nebo že by chtěla být obdivována, ale že jí strašně moc záleží na tom výsledku. Ona, ten obrovský talent, který má vlastně skryt ve jméně. Ona se jmenuje Bohdalová. Jí Bůh dal lopatou. To je neuvěřitelný, co ona za ten život zkusila, co dělala a jak ten talent užila. Ona je tak strašně tvárná. Ona toho umí tolik, jako s tím obličejem, s hlasem. To je něco neuvěřitelného. A to je velký herecký nadání, to je dár. To se nikde nenaučí, to má v sobě. Jiřina je Jiřina. Znám jí celý život, miluji ji a přeju jí všecko nejlepší do dalších let.